Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invektu, a vedle mě Markéta Kořínková, která teďka před pár dny vyhrála prestižní soutěž Miss Motors International. Takže patří mezi nejpěknější modelky světa. My jsme právě teďka dofotili na další sérii Invekto a projektu Viper. Projekt Invekto, ženská krása. V tomhle případě o ženské kráse nejde pochybovat, když tady mám jednu z nejpěknějších modelek světa. A inteligence, tady slečna studuje i vysokou školu, v kombinaci s broušenými drahokamy. Jak se ti líbily ty kameny, co jsem ti dneska ukazoval? Tak mě se asi nejvíc líbily ty acháty. Já jsem ti chtěl ještě jednou moc poděkovat, že jsme spolu dneska vůbec fotili. Jak se ti dneska se mnou fotilo? Mně se fotilo perfektně. Bylo to super, příjemná atmosféra, fotky super, těším se. Já jsem ti chtěl taky moc poděkovat a doufám, že jsme spolu nefotili naposledy. Taky doufám. Lidi, mějte se a čus.